Čau, já jsem Danny. Čau, já jsem Siki. Playoff je za rohem a proto jsme se rozhodli, že se dneska podíváme na obě dvě konference, na každou zvlášť, a vybereme jeden tým, který podle nás bude svoji konferenci reprezentovat ve finále Stanley Cup. Začneme trošku nezvykle na západě, kde bych já rád představil toho favorita téhle konference. Pro mě osobně bylo poměrně těžký, samozřejmě těch favoritů, jako i v té druhé konferenci, je několik, nespočet. Já jsem si ale vybral tým, který je v současné chvíli na 6. místě v konferenci, a je to tým Vegas. Je to poměrně asi zajímavá volba, může být, pozajím tomu, že první je Calgary, druhý třeba San Jose. Já jsem si teda vybral ale Vegas Golden Knights. Mám proto několik důvodů, které si myslím, že budou především pro zápasy v playoff hodně relevantní. Prvním důvodem je to, že mají v bráně Fantoma, který... Počkej, já myslel, že to je Flurry. No, Phantom Flurry, bych to takhle shrnul. Phantom Flurry... Phantom Flurry... Phantom Flurry. Bude mít celou nálož zápasů v podstatě na sobě, jak v základní části, kterou už měl, tak vlastně pro playoff. Jeho náhradník Malcolm Subban v podstatě odchytil něco okolo 15 zápasů, takže většina tý, řekněme, zápasový nálože je prostě na Flurrym. Plus jeho výkony a jeho čísla nejsou samozřejmě tak dominantní jako minulý sezóně, ale kdyby žádný pokles nepřišel, tak je to úplně jako neuvěřitelný výsledek. Chytá výborně a už minulý rok samozřejmě, a ty roky samozřejmě předtím v rámci dresu Pittsburghu dokázal, že pro playoff ten golman schopnosti má ten tým jako podržet. Druhá věc, po příchodem na trade deadlineu bych to tak popsal. Prostě aktivita toho klubu na trade deadlineu podle mě neuvěřitelným způsobem pomohla v kvalitě především ofenzivní části hry, protože v současné chvíli především první dvě útoční trojice jsou, když se pojďme na papír a i na hru, tak přímo hrozivý, protože první linea Marchessault, Carlson, Smith a druhá Pacioretty, Stastny a Mark Stone, právě nová akvizice z Otavy, dokazují to, že jednak dovedou sejmout tlak z té první formace, která není na ní vedený tlak ani z pozice soupeřů, že prostě se neočekává, že by jenom první linea měla mít na starosti ty góly a body a druhá vlastně jakoby slabší. Naopak, vlastně kdyby se ty hlady proměnily a jak jsem říkal, ta druhou trojici, ta by v toku mohla hrát tu první, je to asi úplně jedno, ta síla je tam prostě veliká. Další věc, pro mě opravdu hodně důležitý a je to málo viditelný, jsou to dva hráči, útočníci čtvrtýho útoku. Protože ten tým v zásadě, aby v playoff byl nějakým způsobem úspěšný, tak pro mě osobně je to faktor, že je tvrdý. Že hraje tvrdě a dovede nejenom rány samozřejmě přijímat, ale hodně často je i rozdávat. A proto ve čtvrtým útoku Vegas v současné chvíli hrajou dva hráči, William Carrier a Ryan Reeves. Ryan Reeves je nejvíce hitující hráč v rámci celý NHL. Nikdo nedal víc hitů v rámci soutěže než Ryan Reeves. William Carey ho zdárně sekunduje, dohromady mají víc než 530 hitů v současné chvíli, což je obrovský penzum prostě. Nedá se čekat, spíš naopak, že by se to pro playoff mělo změnit. Spíš naopak, tyhle ty hráče jsou tam od toho, aby dělali tuhle tu, řekněme, disciplínu. Plus Ryan Reeves přidal přes 20 bodů na dokarátského bodování, což od hráče, který je primárně právě na to hitování, je podle mě poměrně dobrý přídavek do manšaftu. Poslední věc, která se zároveň váže, ale i s jedním momentem nebo takovým faktorem, který by to mohl zhatit, oni mají poměrně s dobrou sílu i na modrý čáře obraný. Jsou tři obránci, který z mýho pohledu je jedno, kdo bude hrát přesilovou hru, nebo kdo ji bude rozehrávat vlastně. Shea Theodore, Nate Schmidt a Colin Miller. Všichni tři tam v minulých částích kariéry nebo i v téhle sezóně nějakým způsobem hráli, i v té první přesilovce prostě Vegas, a jsou schopní tuhle ten post zasáhnout. Proto si myslím, že častý kluby, který mají jednoho obránce a třeba se mu zdravotně to stane, nebo se mu to tak nedaří, přesilovka, která často v playoff rozhoduje, jde hodně dolů, Vegas to má pokrytý i v tomhle směru. Tady bych se zastavil toho faktoru, o kterém jsem mluvil, který by to mohl nějakým způsobem zhatit. Jejich současná přesilovka nebo její úspěšnost je až na 19. místě. Což není dobrý. Což není dobrý, je potřeba to zlepšit pro playoff tak, aby ten úspěch přišel. Nicméně za mě osobně pro západní konferenci Vegas Golden Knights se všech těch faktorů z té komplexnosti je určitě největším favoritem pro playoff. Vzhledem k tomu, že to Vegas je, jak jsem říkal, na 6. místě, ty to vidíš stejně nebo ne pro západní konferenci? No, musím se přiznat, že až do závěrky přestupů jsem Vegas vlastně nepovažoval za adepty na to, že by mohli zopakovat ten svůj loňský úspěch
a reprezentovat západní konferenci ve finále Stanley Cupu. Nicméně akvizice Marka Stouna a to trošku otočila v mých očích a i ty výsledky od té doby, co právě tady ten hráč se zařadil do jejich sestavy, jsou neuvěřitelný. Prohráli snad jenom jeden nebo dva zápasy. Tři zápasy a jen v prodloužení, no. Jen v prodloužení, přesně, myslel jsem v základní hrací době. Je to tak, jak jsi říkal, ty dvě liney přední jsou teďka úplně srovnatelný s jakýmkoliv jiným týmem, možná spíš ještě na vyšší úrovni, ano, než u ostatních týmů. Když se podívám třeba na Winnipeg, tak tam ta první lina je naprosto dominantní, u Vegas to je trošku jinak. Největší konkurenty jejich bych viděl v San Jose Sharks, nicméně tam, co jim chybí k tomu, abych je jmenoval trošku vejš než Vegas, tak to je právě jejich pozice golmana, protože Sharks mají statisticky nejhorší golmanskou dvojici v téhleté sezóně a to není... To nevěstí nic dobrýho. To není dobrý stavební klámen pro playoff. Takže Vegas Golden Knights... Souhlasím. Jsem rád. Když se podívám na východní konferenci, tak tam je jeden tým, který, alespoň když se podívám na body v tabulce, tak víceméně o level předčnívá ostatní týmy, a to je Tampa Bay Lightning. A právě tady ten tým si já myslím, že bude reprezentovat východní konferenci i ve finále Stanley Cupu. Tampa v té pozici byla už loni, nicméně si myslím, že by byla velká chyba myslet si, že ten tým je stejný jako ten tým, který vstupoval do loňského playoff. A mám proto tři dobrý důvody. Tím prvním je neuvěřitelně zlepšená hra směrem dozadu. A to nejenom ve hře 5 na 5, ale pak především taky v oslabení. Zatímco loni byla Tampa na 28. místě, což se bránění přesilovek soupeře týče, tak letos se vyšvihla ne o 10, ne o 20 příček, ale vyloženě na to vůbec nejlepší místo. Mm-hmm. Takže oslabení Tampy je stejně jako její přesilovka na první pozici v lize. A to je výborný počin. Což je prostě fantastický základ do playoff. To se samozřejmě promítá i do obdržených gólů na zápas, protože zatímco loni byli na 13. místě, tak letos jsou na 5. místě. Hmm. Takže když se podívám na 4 aspekty hry, přesilovka, oslabení, počet gólů na zápas a obdržený počet gólů na zápas, tak Tampa ve všech těch kategoriích je v top 5 v celý lize, což ukazuje na jejich dominanci. Tím druhým důvodem, proč si myslím, že Tampa má mnohem víc šancí než loni v playoff, je to, jak vylepšili fyzickou hru. Tím myslím nejenom to, že do třetí a čtvrtý formace přidali hráče, který se nebojí toho hitu, nebojí se střetu v rohu kluziště, tak především pohyb, který udělali v prvních dvou lineách, když rozdělili Stemkos s Kučerovem, protože tady ty dva hráči, když hráli potom spolu a nastoupili proti, krásně jsme to viděli ve finále konference proti Washingtonu, když nastoupili proti tomu Vilsonovi, když nastoupili proti Ovečkinovi s Vilsnem, tak tam ta fyzická hra je stála hrozně sil a neměli potom prostor na to ukázat to, v čem jsou nejlepší. Takže když John Cooper rozdělil právě Stemkose s Kučerovem a ke Kučerovi dal Bradena Pointa, který je jedním z nejlepších two-way centrů v lize, přestože mu je ani ne 25 let. A k Stemkosovi, který tu fyzickou hru má trošku na lepší úrovni než Nikita Kučerov, dali Ondru Paláta a JTho Millera, který oba dva se rozhodně nebojí kontaktu a myslím si, že jsou víc než schopní se hráčům jako Tom Wilson a Alex Ovečkin postavit, co se té fyzické hry týče. Takže právě když se kouknu na ten případný matchup, ta první lajna na ty nejsilnější a nejfyzičtější, nebo ne nejfyzičtější, ale ty víc fyzický lajny jiných týmů, tak tam rozhodně to bude vyrovnaný a potom nastoupí druhá lajna Tampy s Kučerovem a Pointem a ty už dělají, co umějí nejlíp, a to je hrát hokej v rychlosti a dávat góly. Tím třetím důvodem, proč si myslím, že Tampa bude letos úspěšnější než loni, je Andrej Vasilevský. Andrej Vasilevský si zlomil nohu, což se na začátku zdálo jako ohromná rána pro vlastně celou sezónu Tampy, a kdyby to bylo nějak vážnější, tak si myslím, že Tampa to může pověsit a zase se soustředit na další rok. Nicméně se ukázalo, že Andrej Vasilevský se dokázal vrátit za necelý měsíc zpátky do hry a tady ta 15-zápasová pauza mu víceméně pomohla k tomu, aby odehrál méně zápasů v celé té sezóně a bude právě čerstvý na to playoff.
Andrea Selsky sám po loňském playoff přiznal, že byl takový vyčerpaný a projevilo se to vlastně v šestým a sedmým zápase Washington. Finále konference s Washingtonem, kde dostal 4 a 5 gólů a bylo to znát. Takže právě si myslím, že tady to odpočinutí těch odehrát o 15 zápasů méně v základní části mu rozhodně neuškodí, naopak mu to pomůže a Tampa má prostě všechny aspekty hry a všechny pozice obsazený tak, aby letos mohli jít zase do finále Stanley Cupu. Ty jsi jmenoval Vegas, já jsem vlastně moc nenamítal, protože to byly i v mých očích největší favoriti ze západu. Když se ty koukneš na východ, tak to vidíš jak? Stejně. V podstatě naprosto stejně. Tady jako na východě je to ještě jednodušší než na západě. V zásadě vzhledem k té dominanci, té Tampy. A já bych tady jenom rád vypíchnul a spíš potvrdil to, co jste tady říkal, že veškeré tyhle ty aspekty, které jste tady vyjmenoval, zlepšení oproti minulý sezóně, se všechny až do jednoho, samozřejmě, že jste vyjmenoval tu přesilovku, ale ty všechny ostatní se týkají v podstatě defenzivní části hry, která, myslím, že přiznejme si to, je ten důvod, proč oni do teďka ten Stanley Cup ještě nezvedli, protože ofenzivní síla tam byla v posledních letech vždycky. Defenzivní síla, která, chtějme nebo ne, rozhoduje zápasy playoff, tam prostě nebyla. A především, to jsem ani nevěděl, že minulý rok byli 28. v tom oslabení, to je jako skok jak blázen, jestli vylepšili hru v oslabení tolik a samozřejmě rozmíchal line, jak si říkal, všechno spěje k tomu, že udělali dobrý rozhodnutí pro to, aby ten pohár zvedli. Favority pro playoff, které máme představený. Nás by tentokrát ale zajímalo, koho vy vidíte jako jejich největší protivníky v rámci konference pro playoff. Dejte nám vědět do komentářů a když už budete komentovat, tak se nezapomeňte zastavit u toho tlačítka sdílení, odběru, palečku. A my celkově děkujeme.